Zdravím vás u dalšího videa na YouTube Chytré investování s Honzou. V dnešním videu se podíváme na to, jak se dařilo různé třídě aktiv v roce 2020. Následně se podíváme na index S&P 500, jak se dařilo různým sektorům, kteří jsou vítězové a kteří tedy se nedostali na své hodnoty z začátku roku 2020. A na závěr se podíváme na jednotlivé akcie, které byly tedy největšími vítězi a kteří se opět nedostali na své hodnoty z roku 2020. Jako první se tedy podíváme na různé třídy aktiv v roce 2020 a jak se jim dařilo. Na posledním místě jsou tedy pohonné hmoty nebo tedy nafta. Velmi tlustou modrou nebo čárkovanou modrou je tedy ukázáno nejvyšší propad ceny ropy. Čárkovanou zelenou je tedy nejvyšší výnos, kdybyste to nakoupili v tom nejnižším bodě tohoto minulého roku. Světle modrá nám znázorňuje, jaký je tedy aktuální buď zisk nebo propad, to je tedy světle modrá a světle zelená. Buď je to ztráta, což je světle modrá, nebo tedy zisk světle zelená. Dále tedy jsou to z Ameriky Real Estate, neboli tedy realitní fondy, takže už tady můžeme zkusit vyhledávat zajímavé společnosti, které se ještě nedostaly na své hodnoty ze začátku roku, stejně tak jak u společností Energy, které se tedy zabývají těžbou a výrobou nafty, benzínu. Dále tedy je to index na dolaru, ten je taky v mínusu. Dále komodity celkově. Dále akcie z Kanady, které jsou v mírném plusu. Dále USA Treasuries, které jsou taky v mírném plusu. Dále jsou to akcie z Evropy a dalších zemí. Dále jsou to dluhopisy, americké korporátní dluhopisy, emerging market akcie, které jsou v plusu 14,6%, americké akcie celkem vlastně 15,2 nebo 15,3 byl index S&P 500, takže to bude nejspíš index S&P 500 amerických akcí. Americké akcie, ale s malou tržní kapitalizací, které mají tedy větší výnos, 18,5% měli. Zlato na druhém místě 24,6%, takže vlastně porazilo dokonce i akcie americké. A na prvním místě je stříbro 47,4%. A jelikož víte, že stříbro mám ve svém portfoliu, mně se podařilo na něm mít výnos 60%, který mi tedy pomohl k celkovému výnosu za rok 2020 na 19%, což je velice pěkné číslo. A nyní se jdeme podívat na S&P 500 a na sektory, jak se jim tedy dařilo. Takže vidíme, že sektory mínusu stále jsou sektory energy, real estate, finanční sektor a utility. Tady můžeme hledat zajímavé příležitosti, jelikož se ještě nevzpamatovali z března roku 2020. Vidíme tady jasné vítěze, informační sektor, consumer distraction a consumer services. Tyto tři a dále zde máme tedy nějak v průměru sektory materiál, healthcare, industry a consumer staples. Takže vidíte, v kterých sektorech můžete ještě najít společnosti, které se ještě nedostaly na svoji cenu z roku 2020. Samozřejmě i z těch vyšších, které už jsou v zisku, můžete najít nějakou společnost, která je plus minus na nule nebo jenom v mírném plusu. A na závěr se podíváme na jednotlivé akcie, které se staly tedy výherci roku 2020 a které tedy prohrály boj s covidem.
Takže vidíme výherce, takže 2731% Novavax. Dále, to jste asi typovali, společnost Tesla 745%, společnost Moderna 433%, Zoom 400%, Bitcoin 303% a na závěr je to IPO, tedy nové společnosti, co šly na trh 108%. Ti, co prohráli, minus 57% Carnival Corporation, to jsou vlastně společnosti buď energetické, nebo které se zabývají cestováním, jako Carnival. Zde vidíme Air Canada, takže letecké společnosti z Kanady. Dále tu máme Vojte VTI Crude Oil, takže indexy na naftu, samotné energy, ty jsou na druhém místě, minus 38%. Máme tady anglický index, který se stále ještě taky nezotavil, minus 14%. A index DXY, tedy německý index, který je taky ještě v drobném minusu 6,8%. Takže to je z dnešního videa všechno. Je to pro takové informativní video, abyste věděli, ve kterých sektorech můžete ještě hledat zajímavé podhodnocené společnosti. Pokud se vám video líbilo, tak určitě dejte like. Pokud máte nějaký dotaz nebo byste nám chtěli dát nějaký tip na nějakou společnost, kterou máte v hledáčku právě z podceňovaných sektorů v současné době, tak určitě napište do komentářů. Pokud jste tady noví, tak nezapomeňte dát odběr. Věřím, že se na tomto kanále dozvíte zajímavé věci o investování nebo o finanční gramotnosti. Mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou.